Hostem dnešního studia Kladenského měsíce je moderátor, zpěvák, možná i herec, ale především protagonista revivalu Karla Gotta, Milan Fiala. Já vás zdravím, dobrý den. Nevím ani, jak se přesně ta kapela jmenuje, to je spíš na tobě. Tak kapela se jmenuje Karel Gott Cover Band, revivalů už tady bylo hodně, takže my jsme Karel Gott Cover Band. Prosím, zapište si, ano. Jasně, ale já bych to vrátil hodně zpátky. No. Milane, jak ty jsi se vůbec tady k tomu dostal? K jakomu myslím? Muzice. No, u mě to bylo asi velice jednoduchý už z toho důvodu, že moje mamča učila celý život na harmoniku, na akordeon v kladenský hudebce. A takže vlastně já jsem tak nějak v tom se pohyboval už od mládí mezi tou muzikou vůbec a tím kumštem, mezi těma kumštířema. Ještě jsem nechodil do školy, když jsem chodil za maminkou do hudebky, kde jsem sledoval, jak učí. A strašně mi to bavilo a strašně mě vzala kytara tehdy, takže já jsem vlastně začal, později jsem začal hrát teda na kytaru, na klasickou. Chtěl jsi dělat tu muziku nebo jsi na to chtěl rovnou lovit báby? No hele, to mi bylo asi tak, počítám kolem 6-5 let, takže asi tu muziku, určitě. Jo, takhle, to bylo takhle brzo. Ale no, to bylo ještě vlastně tak, že v té době z hudebky přijímali žáky vlastně svoje až od druhé třídy, takže já jsem musel čekat do těch, já nevím, 8-9 let nebo kolika, že jo. Až pak mě teda máma koupila kytaru k Vánocům, mám jí do dneška, a chodil jsem tady k paní učitelce Brindové na kytaru, takže zdravím. No a dál? Dál no. Potom ta puberta? Tomu, to bylo ta puberta, víš co, jako teď zrovna jsem dělal nějaký rozhovor někam a je zajímavý, že se mě na to poprvé zeptala ta dotyčná novinářka a teď ty, protože nikdy předtím se mi nikdo na to neptal. Já jsem vlastně k té muzice a k tomu Big Beatu, který později potom vlastně vzniknul, kapela Integral, tady kladenská, Big Beatová na Průmyslovce. Jasně. Já jsem k tomu vlastně přišel tak, že my jsme měli tetu na Slovensku v Martině. Tam měla dva bratrance, který byli tehdy Big Beatáci. Všude měli Stony pověšený doma a Beatles. A já si pamatuju do dneška, jak jsem tam přijel, my jsme tam vždycky jezdili na prázdniny nebo na půl prázdnin. Přijel jsem tam jedny prázdniny, nevím, kolik mi to bylo, jestli už jsem chodil do školy nebo nechodil do školy. A oni tam měli takovou modrou desku Beach Boys. A na téhle desce byla píseň Barbara Ann. Jo. Se připojou ty vokály. Ale tohle mě tak úplně vzalo, já jsem tu desku ošmirgloval tenkrát, s tím už lítali špony a vlastně tahle ta píseň asi mě dovedla až k tomu Big Beatu. Jo. Samozřejmě ty Beatles mě brali, ty Stouni už míň, každý to má nějak jinak trošku, ale tahle píseň byla asi takovou klíčovou skladbou, která mě vrhla na tu stranu toho Big Beatu. Já jsem se ke Stounům vlastně dostal, až když byl první koncert v Praze, to už jsem nějaký roky měl, tak teprve mě to... Já chytlo, taky, jako... my jsme tak zhruba stejně staří velcí, jak to bylo v tom Marečku, podej tam mi peru. Stejně staří velcí. Jasně, ale ty jsi teda hrál na kytaru, no, dělal jsi Big Beat. No to právě ne. To bylo člověče ještě tak komplikovaný, že já samozřejmě jsem začal chodit na tu hudebku. A tam jsem hrál tu klasiku, toho Karuliho, školu nějakou, Jirmala, Urbana a tyhle ty věci. Ale já jsem chtěl hrát už ty písničky, jako hráli ty Stouni a ty Beatles a ty Beach Boys. A furt nic, furt to ke mně nepřicházelo ze stran té hudebky. Jo. To už a... teďka je. Tam ano, studuje i roková kytara, Michal Koberštejn to tady. No, jasně. A tak vlastně mě to strašně přestalo bavit, takže de facto asi po 6 ročnících od studovaných. Potom mě nějak paní učitelka promluvila do duše, ještě s paní učitelkou Steinerovou, taky zdravím. Takže jsem říkal, hele, to nemá cenu, prostě to není ten směr, který já chci dělat, takže jsem na to úplně vlastně rezignoval. Přestal jsem tu kytaru dělat a vlastně potom až v prváku na Průmyslovce
jsem se potkal se spolužákem Pavlem Bohoňkem, který ho zdravím, který tehdy taky koketoval s tou muzikou, že jo, tehdy už tady letěl akustik, že jo. Už jsi zdravil Pavla Bohoňka, to už si myslíš, že budeme mít tři diváky, jo, to už byl třetí, koho jsi zdravil, no dobře, no. No ne, třeba se dívá náhodou, já vím, že on se teď věnuje potápění a taky dělal něco kolem filmu a tak dál. No nicméně tenhle člověk mě vlastně k tomu přivedl, měl doma kytaru elektrickou, takže já jsem prostě šel jsem do s ním, tehdy byl to pátek, si pamatuju, po škole, měli jsme asi do jedný nebo do dvou, tak jsme se sebrali z té školy a jeli jsme do Prahy. Já jsem si vzal všechny našetřené peníze, co jsem doma měl, a v obchodním domě Bílá labuť, ano, nebyla to kotva, Bílá labuť, jsem si koupil kytaru značky Iris. Iris, no tak. Jo, a tím vlastně začala ta éra toho Big Beatu. No. Já si pamatuju, že já jsem měl taky tu Irisku, že všichni jsme tady to měli asi v tu dobu, no. Repráky, no ježiš, jeden kámoš ze Slaného měl nějakýho strejdu nebo někoho v západním Německu, a mu poslal. Tak to musel být Bůh. Poslal mu Gipsna. A my jsme tam na to jezdili, dělali jsme zájezdy se na to koukat. A on nám na to nikdy nedovolil šáhnout. Vždycky to otevřel ten kufr, my jsme koukali. Říkali, jo. Ruce pryč, od mé kytary. To se jeli, jo. Jo, možná mu tam ta kytara ještě leží do dnes. Je to boží, třeba na ní nikdy nehrál. Jasně. To se strašně změnilo, veď, od té doby. Já vím, já když jsem, a to jsem byl muzikant, jako aktivní, opravdu jsem hrál s kapelou. A někde jsem byl, a tuším, že na Olympiku nebo na něčem, a viděl jsem, jak tam mají odposlechy, jo. A já myslím, že to jsou teplomety, já to neznal. Jo, to bychom neměli nikdy. Jo. No, to máš pravdu, jo. Tak je to prostě to tady bylo samý. Tak to bylo, dneska přijdeš a koupíš si to všechno, já si pamatuju, jak jsme vyřezávali pilkou ty bedny a hlavně problém byl, aby bylo rovně vyříznutý to okruží na ty repráky. Ale to já ani tak ono už je to snad promlčený, takhle ten člověk bohužel už je mrtvý, co to dělal. Ale my jsme v Praze takový vysoký mrakodrap skoro na Kačerově. No. A ten byl armádní. A na každém patře, on tam bydlel, má to šíleně pater, asi 20, a na každém patře byly 4 hlásiče požární, což byly repráky. Jo. 10-palcový. No tak jsme vzali štafle pro poslední košile. Šli jste to opravit. Z toho bylo beden, ale nevím, jak to skončilo, ten barák tam stojí, ale nevyhodil. No. Jo, takhle se to dělalo. A ty přesto z té kytary si trochu, já nevím, jestli si od ní utek, neutek třeba, ale začal si se živit hlasem. No, člověče, jako ono, to, naliju, ne, jak ono to vlastně bylo. Jak ono to bylo. Teď jsi mi teda zasadil úder. No já jsem vlastně údery. Potom se věnoval, já jsem vystudoval strojní průmyslovku tady na Kladně. Potom jsem začal studovat na strojní fakultě. Vidíš, a vlastně v průběhu toho vlastně jsem pořád dělal ten Big Beat a stal jsem se teda potom už jenom zpěvákem, protože asi tím, jak člověk to dělá dál a zdokonaluje se, tak jsem zjistil, že v těch kapelách potom jsou lepší kytaristi než já, což jsem úplně absolutně kvitoval v kapele, která se jmenovala Řetěz, což bylo krátce před tím 89. rokem. To byla vlastně kapela složená z konzervatoristů. Mm-hmm. Skvělý kytarista, do dneška nedoceněný, dneska těžký asketa, Ivo Bohuslávek z Mníšku pod Brdy, který vlastně psal i tu muziku, i ji hrál. My jsme tehdy byli hodně ovlivněni kapelou německou Halloween. Mm-hmm. Takže možná fanoušci metalu si nás pamatují. A vlastně tam už jsem jenom zpíval a takhle to bylo. No a říkal jsem si, tak když ty kluci dělají tu konzervatoř, tak já si ji udělám taky. Já jsem v té době fáral na Strahovském tunelu, což jsem úplně zběhnul z té vysoké školy, úplně dolů, 100 metrů, jsme vlastně hloubili ten tunel Strahovský. A to zase dělnický kádr. No, to jsem byl a právě v té době jsme se věnovali té muzice týhle a já jsem pojal teda tuhle tu myšlenku, že si udělám tu konzervatoř, takže jsem vlastně tehdy se přihlásil ještě na takzvanou lidovou konzervatoř, která posléze se změnila na konzervatoř Jaroslava Ješka, že jo, po tom 89. roce. No a tu jsem vlastně teda dostudoval,
Tu jsem absolvoval u hlasového teroristy, jak ho někdo nazval, Eduarda Klezly, který byl i porotcem Superstar. Jasně, že, jasně. Líbí, jak tam ukazuje ten papír, že opravdu slyší, že byl na ušním, že jeho uši jsou v pořádku některýmu z těch zpěváčků, tam z těch kluků, který vůbec nic neuměli. A dneska jsou, myslím, slavný, ale tak to u nás prostě v té branži je. Takže vlastně i tak to pokračovalo. A já jsem úplně náhodou vlastně přes známýho se dostal do rádia KISS 98, kde hledali zprávaře. A tam vlastně vznikla ta moje hlasová kariéra, protože později vlastně už jsem se živil jako moderátor. To jsem jako další otázka, no. Když jsi vlastně dostal na ty vítězné vlny v tom rádiu, vlastně taky do vítězné ulice, že jo, to byl Relax. Ano, tam jsem byl, tam jsem, ano. Já si tě pamatuju, jsem nějakou, jsi nosil vlastní vinču, jsi nosil jakou velkou bambuli na tom mikrofonu. Jo, vidíš to, aha, no jo, tak ta byla z rádia, jak ono se to jmenovalo, Alfa. Taky dneska bylo, je to Impuls, Radio Alfa, a tam jsme měli každý tu bambuli. Aha, no vidíš, no. Někde jsem jí před lety našel a ona se úplně jsem jí vzal do ruky, ten futrál byl a ono se to rozpadlo. tak vidíš, no. Tak je to už nějaký rok. Radio zpátky. Relax a hlavně teda tam jsem vypadal trošku jinak, to byly krásný leta, to jsem v té době zpíval už vlastně, ještě zase se dostáváme k té další větvi mojí, to už jsem zpíval v muzikálech v té době. Jsem zpíval v muzikálu Jesus Christ Superstar, kde jsem měl roli Šimona Zelotese. S Vlastou Korcem. No jistě, s Vlastíkem Korcem a s dalšíma. A vlastně tehdy jsem byl Big Beaťák. Ještě jsem jezdil, vidíš, s kapelou Brutus, Rakovnický Brutus. Necelý dva roky. A hlavně, abych se dostal k tomu, co jsem chtěl říct, měl jsem vlasy až sem skoro na zade. Jo, to můžu potvrdit. A ženský prostě byly... No. Takže vlastně, jak jsme řekli na začátku, ty ženský si nedostal tou kytarou a s tím hlasem. Ano, asi tak nějak, ano. Máš pravdu. No, tak to byl takový osmý místek další otázce. Nebo k tomu souboru otázek, k tomu se asi budeme jenom. Ale vyšlo to před dvouma dňama, asi k tím nedal. Znáš to? Tohle? Ježíš Maria. No, dneska jsem se na ní ptal v Luxoru, tady v Kladně, a oni mi řekli, nemáme dotisk 37. Tak vidíš, já ji tam včera získal. Wow. Ale až ty ukončíš nějakou tu kariéru, bude to taky takhle jako těžké. No já si myslím, že určitě tam by se to vešlo do takovýhle knihy. No. Protože život muzikanta, co si budeme říkat, není obyčejný. Já přestože si Milan, tak když jsme se domluvili... Musím do toho nahlídnout potom, úplně ti to závidím. Dneska jsi mi volal, tak jsem ti říkal, ahoj Karle, a s tebou to ani nehlo. Víš, já jsem si to vůbec nevšiml, protože mě tak říká spousta lidí, jo, vidíš, ano. Jo, já jsem slyšel nějaký rozhovor s tebou, že to byla nějaká tvoje přezdívka vůbec, ale jak ty jsi se dostal tady k tomu Karlovi? No, to už je slavná historie asi. Já se pak musím podívat. A teď by mi to rozptylovalo. Třeba se tam píše možná i o mně. Já nevím. Je to těžký. Jo, je to ne těžký. Čtení, jo, jako poligrafický výrobek. Protože s tím Karlem Gottem jsme se znali, ale k tomu se dostaneme. No, já jsem vlastně mydlil ten Big Beat, jak se říká, po Big Beaťácku asi 20 let. Naposledy vlastně jsem se dostal do kapely, která hrála Dixie, což je vlastně jižanská muzika americká. To byla kapela Firewater. A tehdy vlastně to bylo koncem 90. let. To byla vlastně krize vůbec té muziky a toho Big Beatu u nás. Takže jsme si říkali, že bychom mohli dělat něco smysluplného, i kde by se možná dala vydělat nějaká ta kačka. A původně jsme chtěli udělat revival. Nemám rád to slovo. Já nemám rád vůbec ten... To patří na zábavu. Jasně, no. Chtěli jsme dělat Elvise Presleyho. Hmm? Jo. Protože prostě ten... Byla teďka schopně Petr Vondráček. Jo. A v tu dobu vlastně tady u nás v Česku byl nějaký Elvis, který byl první nebo druhý na světě, někde vyhrál tu soutěž nebo se umístil někde v Americe. Tak jsme říkali, tak to ne. A úplně náhodou někdo navrhnul, že co kdybychom zkusili Karla Gotta,
protože možná jsem to byl já už nevím, protože já jsem kdysi zpíval taky v metalové kapele Direct, to bylo hned v počátku 90. let, když jsem se vrátil z vojny. A tam mě říkali Karle, protože jsem prý občas jako mluvil jako Karel Gott, tak asi tak to vzniklo a my jsme s tou Ohnivou vodou natočili nějakou jednu písničku, to bylo Buď s Bohem bráchu z dětských let, jo. A tak jsme si to poslechli, všichni jsme dostali záchvat smíchu, ale v tom dobrým, jsme si říkali, jo, to je prostě ten Karel Gott. No a takhle to vlastně vzniklo. Já jsem se v tu dobu setkal s Karlem Gottem osobně, protože jsem dělal moderátora v jedné, no tady to můžu asi říct, na Frekvenci 1, na soukromé stanici Frekvenci 1. A takže jsem se Karla Gotta ptal, jestli mu to nebude vadit. Krásně jsme si popovídali, on si strašně rád povídal o těch tenorech slavných, protože já jsem na něj vybalil, že samozřejmě jsem zpěvák, jako on. Ne, to jsem asi neřekl, tolik drzosti jsem neměl, to určitě ne. Ale vlastně končilo to tím, že jsem se ho ptal, jestli mu nebude vadit, že ta kapela, kterou teď vlastně dávám dohromady a která bude hrát ten jeho repertoár, jestli mu to nebude vadit, že to ponese jméno Karel Gott cover band. A odtud pochází ona známá věta. Karel se tak zamyslel na chvíli a potom říká, no dobře kolego, hlavně, aby nás nebylo příliš mnoho. No a potom vlastně v zápětí vzniklo hned Muzeum Gottland v pražských Jevanech a my jsme tam hrávali, Karel Gott si nás tam vlastně zval osobně na ta představení pro novinářský projekce, který byly vždycky při tom prvním ročníku, druhém ročníku, při tom otevírání, takže my jsme tam vlastně působili jako ta kapela, která hrála hity mistra Karla Gotta, takže myslím, že kdyby jsme to hráli špatně nebo ne tak dobře, tak si nás asi nepozval vlastně třikrát za sebou. No. Zase, kdybyste to asi hráli líp než on, tak by vás taky třeba... Ale shodneme se určitě na tom, že ten Karel, ať má kdo chce, jakou chce rád muziku, že ten Karel ve svém oboru byl top, že to byl profík a prostě... Ale... Bez zesporu, no. Jak to potom je, jako když ty za ním jdeš a řekneš mu, já bych chtěl být jako výmistře? Já bych chtěl být Karel Gott, Karole. To se ti museli klepat kolena? Víš co, no, já samozřejmě, my jsme se potkávali průběžně a to je asi ta aura, nebo já nevím, jak bych to nazval, toho člověka, který prostě je tím bohem, ten idol vlastně, protože já mám pocit, a co jsem se bavil i s klukama, kteří s muzikantama co léta hráli s Karlem Gottem, tak Karel Gott jinej už tady nikdy nebude. Jako jo. Karel Gott byl pouze jeden. Mm-hmm. A my, když jsme hráli poprvé tom Gotlandu, když jsme se setkali poprvé, tak já jsem se měl trému pomalu na toho člověka pohlídnout. Jako jo. Mm-hmm. On byl menší než já, to mě hřálo, jo, to je takový ten první věm, tak jsem se osměl, říkal jsem si, sakra, když on ten Gotťák je menší než já, tak to mě nezbije, jo, v uvozovkách. A samozřejmě to byla strašná tréma, ale on samozřejmě zachoval úplně skvěle, přišel za náma a to nás taky dostal, jeho specifický humor, přišel za námi a říkal, ano, kolego, zpíváte výtečně, ale když vás tak poslouchám, tak jsem rád vlastně, že jsem zjistil, že jsem některé z těch písní, já jsem vlastně zapomněl, že jsem je kdy nahrál, vy jste mě je připomněli. Jo, jo, to potom myslím, že říkal i na těch narozeninách, jak všichni ty interpreti tam zpívali. Jo, no, tak u nás to možná použil poprvé tohoto obratu, tohoto bonmotu. On měl vůbec úžasný bonmoty. A sešel jsi se s ním nebo vy jako kapela někdy jako soukromí na nějaký, jako jestli můžeš říct třeba, jaký to byl člověk mimo ty pódia? No, já samozřejmě mám, protože jsem, ač možná nevypadám vnitru od jádra své osobnosti, svýho ega, jsem strašně nesmělý člověk. Já jsem samozřejmě za jeho života chtěl se s ním sejít osobně, vlastně soukromně, což ale nikdy jsem nesebral tu odvahu, abych to udělal. Ač jsem měl šance xkrát, protože vždycky, když jsme se někde potkali,
tak on si mě pamatoval a říkal, tak co kolego, jak se máte, jak se vám daří, jak to jde a všechno. A jako bylo to výborné. A teď jsem se do toho zamotal, teď už vůbec nevím, co jsi se mi ptal původně, otázka. No, jestli jste se potkali někdy. Jo, jaký byl člověk, ano. No, my jsme se vlastně naposledy potkali na konkurzu na muzikál Čas růží, který se teď snad ještě hraje v Karlínském hudebním divadle, a kam mě teda on pozval. A paradoxní je, že my jsme se tam potkali, on byl v té komisi samozřejmě, a končilo to tak, že já jsem jim vlastně tam rozvrátil ten konkurs a byl jsem vykázán producentem, pane Fiala, opuste tuto místnost. Takže jsem stihnul, myslím, i něco zaspívat. Oni mě samozřejmě nevzali, že jo. S tím jsem ani nepočítal, protože prostě po tomto výstupu se nedalo očekávat. Myslím, že ani Karel Gott to neprosadil, i když vlastně taková jistá možná trošku protekce by tam byla z jeho strany, ale mě to vůbec nevadilo. Já jsem tehdy vlastně si přinesl nějaký fotky, který jsem měl doma ještě z toho Gotlandu nějakýho, kde jsme spolu byli vyfocený, tak jsem si je nechal podepsat. Krásně jsme si popovídali. Karel Gott tehdy byl vlastně po té nemoci první a já jsem ho úplně nepoznával. To by mě připadal, že je mu 20, 30 let, jako, jak skvěle vypadal, všecko úplně v pohodě, tak jsem si říkal, prostě, že byl jsem strašně rád, že jsme se setkali takhle, bohužel to bylo setkání poslední. No. Pak to samozřejmě přišlo, že jo, Karel odešel, a teďka, co je to pro vás, jako pro kapelu? Zachováváte tu pětu, tu jeho vzpomínku, anebo naopak, a ty to řeknu úplně blbě, je to pro vás teda teďka polévoraný, Karel není takhle my? No, víš co, to asi ani jsme se neodvážili takhle jako o tom přemýšlet, protože já osobně jsem ten jeho odchod nes velmi špatně a do dneška mám pocit ten, že vlastně jsme byli asi nějak propojený. Protože tu noc, vlastně v tu dobu, když ten Karel Gott odešel, jo, nějak v noci na toho 1. října tehdy, tak já jsem se vzbudil a slyšel se nějaký takový jako nějaký signály, něco prostě se dělo, jako jo, nějaký škrábání na zdi, nebo něco se tam prostě stalo, jako jo. A já mám opravdu za to, že ten Karel Gott se prostě se mnou přišel asi rozloučit, nebo to byl nějaký signál. Jo. A druhý den ráno jsem se dozvěděl, vlastně volala mi jedna pořadatelka, s kterou jsme domlouvali nějaký hraní, tak mi volala, že prostě, že Karel zemřel. Jako, jo. Takže to byla velká taková rána. Nevím, jestli to bylo, to jsou ty věci mezi nebem a zemí. Jo. A později vlastně, já jsem to osobně teda prožíval moc, protože vlastně de facto z té recese, jak my jsme z toho Big Beatu udělali tu kapelu, která hrála ty hity Karla Gotta, jsem vlastně se dostal jakoby pod kůži vůbec celému tomu fenoménu, jak se říká Karel Gotta, stal jsem se obrovským fanouškem, sbírám de facto všechno. Musím připomenout i tu jeho skvělou výstavu God My Life v Praze na té Vltavě. Ale abych to dopovídal, stal jsem se obrovským fanouškem a když ten Karel Gott odešel, tak to bylo opravdu pro mě rána asi jako pro spoustu lidí, protože prostě všichni milovali Gotta, samozřejmě jsou tady lidi, který nemůže se zavděčit ten, aby se zavděčil lidem všem, jak se říká, že jo, teď jsem to trošku převrátil to heslo, ale všichni víme, o co jde. A já jsem to nes hodně špatně, já jsem tehdy byl na tom Žofíně, že jo, když bylo to rozloučení veřejné. Já jsem se tam mohl samozřejmě dostat, stačilo zvednout telefon a dostat se tam bez těch 2,5-hodinových, 3-hodinových front, ale já jsem si to tam vystál. Já jsem si to chtěl prožít. A za pár dnů vlastně potom bylo rozloučení Karla Gotta v
v chrámu svatého Víta na Pražském hradě. Tam jsem byl. Já jsem tam byl taky, dostal jsem osobní pozvání od paní Gotové. A takže jsem si to prožil se vším všude vlastně ten jeho odchod a nikdy by mě nenapadlo, jako že teď prostě tady budeme my, asi ten Karel Gott byl jenom jeden, jo. My samozřejmě potom, když on odešel, tak vlastně na začátku roku 20 hned z kraje se ta kapela de facto rozjela neuvěřitelným tempem. My jsme třeba hráli večer v Praze a pak jsme jeli ještě hrát do Brna, kde jsme hráli někdy od půl druhý jako vrchol nějaký hodně jako exponovaný akce. A bylo toho moc a všechno nám to vlastně ta chřipka zastavila, že jo. To bylo úplně všechno. Hmm. Já se ještě vrátím kousíček zpátky. Hmm, to vzpomenu tu muzeum vlastně, nebo ten Gotland. Hmm. A to neskončilo moc slavně. No, já to vemu od konce. My jsme zrovna minulý týden, před týdnem přesně hráli v Jevanech na nějaký akci, kde jsme si říkali, Jevany, prostě tam bydlí spousta známých lidí, co se týče kultury. Spousta lidí movitých, spousta lidí, jak si dal by se říct, když to přeženu, inteligentních, ale na tak šílený akci jsme v životě nehráli. Mm-hmm. To byla dobročinná akce, kde vládla absolutní anarchie, ale to jsem trošku odbočil. My jsme hráli v těch Jevanech a samozřejmě, když jsme se vraceli, tak jsme se podívali na ten Gotland, zastavili jsme se tam. Já jsem tam natočil krásný video, protože mám na YouTube kanál Milan Fiala a Karel Gott Coverband, kde točím vlastně videa týkající se vlastně našich koncertů a vůbec Karla Gotta, všechno, co s ním souvisí. Takže ten Gotland je prázdný, prý je tam správce nebo nějaká správcová, která se o to jakoby stará. A dole vlastně z té ulice tam byla ta síň slávy a ty suvenýry, když se tam vcházelo, tak tam je to rozbitý skla, samozřejmě jsou teda nerozbitný, ale jo, proč? Vandalové, prostě jo? Vandalové. A proč to jako vzalo takový konec? Že se tam... Já jsem říkal, já jdu od konce, jo, takže ten Gotland bohužel takhle neslavně dopadl, nevím, čí to dneska je, ale ten Gotland měl podnikatel pan Moťovský, který vlastně to rozjel, protože v tomhletom baráku bydleli nejdřív rodiče Karla Gotta, on jim to koupil jako dům, v kterém oni bydleli chvíli. No potom ten dům byl prázdný a koupil ho právě pan Moďovský, který tam udělal tohleto muzeum Gotland, kde byly vlastně ta síň slávy, abych se k ní vrátil, tam to bylo skvěle udělané, tam byly všechny ty zlatý, platinové desky, ty plakáty, ty úspěchy celosvětové, co měl Karel Gott, jako, že si člověk na to mohl šáhnout, byly tam ti zlatý slavíci a všechno tohleto, samozřejmě tam byl stánek se suvenýry. A no, pan Goťovský prostě zmizel a potom to muzeum vlastně de facto bylo uzavřeno a tím skončila celá ta jeho éra. No. A zmizel jako kam? On se stal nezvěstným. Takhle. My jsme tam vlastně hráli po třetí, což bylo to druhé výročí Gotlandu v roce 2008. No a on asi 14 dní na to zmizel a od té doby ho již nikdo nespatřil. Někde v Itálii zmizel. A měl k tomu nějaký poměr ten originál Karel Gott? No samozřejmě, Karel Gott tam jezdil každý rok, my jsme se tam potkávali, my už jsme se tam pak těšili, že se spolu setkáme, že spolu pohovoříme a bylo to opravdu produkčně dobře pojato ze strany těch pořadatelů a vlastně toho vlastníka. Teď nevím, který, jeden z těch ročníků výročních, to bylo fantasticky udělaný, protože, jak všichni víme, Karel Gott byl malířem. Jo, jo. A byly tam modelky, které byly vlastně oblečeny do těch obrazů. Oni měli modely šatů a ty šaty vlastně byly obrazy Karla Gotta. Mám to ještě někde na fotkách,
to bylo fajnově udělané. Samozřejmě my jsme tam byli jako exkluzivní kapela, která hrála ty hity mistra Karla Gotta. Dokonce v tom roce 2008 se to tak nějak sešlo, že ten Gotland byl v tu dobu, když Karel Gott měl tehdy vlastně 69. narozeniny, a my jsme udělali s kapelou takové překvapení, že jsme nastudovali píseň speciálně narozeninovou pro Karla Gotta. Nazvali jsme ji Karel. A ta píseň, nikdo ji nenatočil, nevím, možná to točila nějaká zahraniční produkce, protože vždycky tam byla nějaká německá televize a novináři, ale ta píseň se nedochovala a možná je to tak dobře, protože zmizela v propadlišti dějin a bylo to dobře, protože ta písnička byla určená jenom speciálně pro tento den. Takže prostě jako je pití život. Jak je to dneska? Když si odmyslíme ten průsob s tím covidem, jak vás lidi berou? Jak je u vás zájem? No tak pomalu se to zase začíná rozjíždět. Pomalu. My máme teď docela schopného manažera v Německu, ale bohužel v tom Německu je situace taková, že ještě se to Německo nedostalo do té fáze, jako jsme my. Tam na to jdou velice opatrně, na ta hromadná setkávání lidí. Takže zatím Německo nějaký nehrozí, když loni jsme tam měli nějaký vánoční koncerty a spoustu akcí už vlastně nasmlouvaných, smlouvy s těma si můžu dneska, jak se říká, zatopit, bohužel. Všechno se zrušilo. No a tady v Česku pomalu se to rozjíždí, takže jako máme nějaký hraní do konce roku. Už máme i nějaké vánoční koncerty. Ale zase není to asi tak, jak bychom si to představovali. No. Mm-hmm. To asi nejsme sami, samozřejmě. No, no a zase, pokud odmyslíme covid, jak to bude do budoucna? Jak to myslíš do budoucna? Ty už budeš vždycky jenom Karel, nebo tě to láká ještě šáhnout někam jinam, do nějakého Big Beatu? No, teď se musím zamyslet. No, jde o to, že samozřejmě já tuhle tu značku Karel Gott Coverband buduju už více než 17 let, co jsme vznikli, takže je v tom spoustu energie a úsilí a času vlastně a mezilidských vztahů, protože i ta kapela se za ten čas těch 17 let obměnila a určitě jsem přesvědčený o tom já, tedy i kapela, že my toho Karla Gotta děláme nejlíp. V současnosti i to vlastně fanoušci a i profesionálové. Mám spoustu známých samozřejmě v té opravdu tam nahoře v té branži, včetně, můžu jmenovat, jo, včetně těch opravdu top zpěváků a zpěvaček, kteří nám fandí a říkají, že to děláme dobře. Jo. Tak už jenom z tohohle důvodu já samozřejmě to nechci zastavit, protože ty důvody jsem vlastně uvedl. Bohužel poslední dobou se nám tady vyrojilo spousta revivalů. Letos jsem objevil někde, na mě vypadlo už asi 4 dokonce. Jako. No a de facto my se snažíme to samozřejmě ještě poté, co Karel Gott odešel, zkvalitnit, takže s námi teď jezdí náš zvukař, který vlastně to zvučí, čímž si myslím, že ta kvalita kapely se určitě zvedla o hodně. Dokonce jsme si zahráli i s některými muzikanty, kteří hráli s Karlem Gottem osobně. My jsme jako host s námi měl vystupovat Ivan Korený, kytarista, který s Karlem Gottem hrál asi 20 let. Bohužel to už k tomu nedošlo, protože byla tato situace covidová. My jsme dělali stream teď nedávno, ještě na jaře, a tam si s náma zase zahrál Vladimír Boryš-Secký, exponovaný saxofonista, flétnista, výborný kamarád a výborný muzikant především, který taky s Karlem Gottem hrál, a nejenom s Karlem Gottem. Boryš má opravdu to nadání a je tak dobrý, že kdykoliv se děje nějaká opravdu velká významná akce, tak tam hraje on. to je super, no. Teď mi v hlavě vylezlo takový jméno, teď jsem si vzpomněl,
Karel Emanuel Gott, mm-hmm. to ještě existuje nebo už ne? Teď zrovna jsem s někým jednal ohledně nějakého hraní, tak jsem mi na něj ptal a já ani pravdu, abych řekl, nevím, jestli Kamil Emanuel hraje. Tak on to měl tak mm-hmm. hozený do toho diska, že jo, to bylo tuc. Ale já ještě musím podotknout, že my se snažíme ty věci od toho Karla Gotta dělat tak, jak to lidi znají z těch nahrávek, ještě z těch vinylových desek a tak dál, protože my máme kolem 50 věcí v repertoáru, ty největší hity jako Trezor, Lady Carnival, Být stále mlád, Dám dělovou ránu a tyhle ty věci. A snažíme se je dělat v těch originálních aranžmá a originálních tóninách. Prostě pro mě je to výzva a můžu říct osobně, že není sranda, jak se říká někdy ty písně Karlovi zaspívat, protože... Jo, uspíváš to vůbec. No, tak kdybych to neuspíval, tak to nedělám, jo. ale ještě se vrátím možná k těm revivalům, tady jde o toto uspívat, protože se tady opravdu objevují lidi, kteří se vydávají za prostě za umělce, ač to tak není. Dokonce jeden z těchto pseudoumělců před lety už nám de facto vzal nebo si stáhnul naše nahrávky, co máme na stránkách našich webových www.karelgottcoverband.com a umístil si je na své stránky. Tak samozřejmě každý muzikant pozná, jo, to, co dělal. Tak tehdy byla první výzva právnická, tak on to teda stáhnul a vysvětlení bylo krásné. On tvrdil, že si myslel, že to je Karel Gott, že to bylo tak dokonale zahrané a zaspívané, že si to teda stáhnul a dal si to na své stránky, aby projevil prostě těm posluchačům, aby ukázal, že zpívá ty písně Karla Gotta, jo. Prezentoval to běžný, pirát. Ano, no a jako navíc ještě ten člověk je tak drzej, že samozřejmě vím, že nás sleduje po tajmu už ty léta. Tohle to bylo pár let zpátky a loni zase nám fanouškové volali, hele, vy hrajete támhle a támhle. Já říkám, no nehrajem, jako proč? No tady jsou nějaký plakáty s názvem Karel Gott Cover Band. Tak tenhle člověk si postavil svoji kapelu, protože on to jezdil vždycky na half playbacky, on kapelu nikdy neměl. A takže jsme zjistili, že si udělal kapelu Karel Gott Cover Band. Takže následovala už další právní výstraha přes právníky. No a takže byl tam nějaký dost velký finanční postih pro něj. Jako nám nikdy nešlo o peníze, jde o to, že jestliže buduješ nějakou značku 17 let nebo 16 let v té době, takže si to nenecháš prostě od nějakého člověka, který s tím nemá nic společného vzít, to je samozřejmě. Takže se to řešilo mezi právníky a tak dál. No a pořadatelé zrušili mu tehdy ty koncerty s těmi plakáty, nakonec se ještě zjistilo, že jsou tam prostě neoprávněně loga Českého rozhlasu, který s tím nemá nic společného. No a od té doby ten člověk de facto mě neustále napadá někde na nějakých sociálních sítích, takže uvažuji o tom, bohužel je to tak, že na něj podám trestní oznámení pro pomluvy. Bohužel to takhle vyeskalovalo. Jako jo. Jo, oni někdy ty lidi se chovají úplně naivně. Já to znám s fotkama, že to vemou, vydávají to za svý a pak se diví hrozně. Ano, tenhle člověk je strašný vypravěč. On vlastně to tak podává, že on je vlastně takový ten trošku ušlápnutý, skromný chlapík, který jenom dělá toho Karla Gotta skvěle a my vlastně mu to kazíme. Jo? Ale potom Karlovi odchodu... Kdo tady vyplní tu díru, když to nebude coverband? Já vím, teda nikdo, to ti řeknu. To ti řeknu už teďka nikdo. Ne, není tady nikdo. Jo? Nemyslím jako Karel, třeba jako rocková muzika, nebo kam to spěje tady ta kultura? No, to jsou dvě otázky. V první řadě ti odpovím na to, ptal se, kdo nahradí toho Karla Gotta. Já si myslím, že nikdo. Nikdo. Nikdo na to nemá. Je tady spousta nových, mladých, skvělých muzikantů a zpěváků. Ale ten Gott, to
To byl fenomén prostě. Jako, jo. Takže trůn je to, prázdný. To nebylo a už nikdy nebude, jak jsem o tom hovořil, protože prostě tam nejde o to jenom to skvěle zaspívat, tam jde o tu auru toho člověka, protože prostě ten Karel Gott byl prostě opravdu Bůh i pro nás, pro muzikanty, nebo pro většinu muzikantů samozřejmě. Jo. A ta druhá otázka byla, kam to bude? No. Kam to spěje, protože byly tady vinily, samozřejmě pak CDčka, že je pokrok, dneska už CDčko je zastaralý nosič. Já to chápu, je to určitý pokrok, ale ta doba teďka je nějaká taková divná. Jednak někdy ty rapové věci už jsou úplně mimo muziku, mimo jakýkoliv kumš. Ale ty mladí na tom krásně ulítají. Ale já nevím, teď ti diktujou, jako, jak má mít stopáž ta písnička, aby se hrála dobře v drogérii, aby zněla dobře v lékárně. Tak to vidíme si, kam míříš, to je té filozofie českých rádiových stanic. Soukromých stanic, v podstatě ano. Stanic, no. Nejlepší muzika do výtahu do hotelu. Ale kam to spěje, kde to může skončit? Víš co, já si myslím, že to spěje k něčemu nepříliš dobrýmu, protože navážu na ty rozhlasové stanice. Je smutný, já jsem vlastně s těma rádiama začínal v roce 1993 už. Jo. To jsem byl v prvním rádiu. A když si dneska pustím rádio, tak spousta těch rozhlasových stanic hraje stejný písně, jako já jsem tam pouštěl v roce 1993 ještě z těch CDček. Jo. No počkej, já teď tady sednu ve studiu, nahraju super pecku. No ono takhle jí vemu a půjdu do rádia. Vemu mi to? Ne. Z 99, protože ty rádia vydělávají na reklamách. A proto se dělají průzkumy. Každá soukromá rozhlasová stanice dělá průzkumy. To znamená, že pouštějí nějaký písničky vzorku posluchačů a ti říkají, líbí, nelíbí. Jo. Jo? A oni to mají očíslovaný tak, že třeba ta a ta kapela prostě se hraje furt, protože se to lidem líbí. Už těch 30 let téměř. Mm-hmm. Tak proto to furt posloucháš v těch rádiích. A to nemůže jít někam dopředu. Přesně tak. Podbízí jak bulvár. Jo. Sem tam se objeví někdo novej, jako třeba Xindl X, Olga Lounová a ty další mladí kluci, ty písničkáři, Klus, že jo, s kytarou. Jo, Miraj. A to je opravdu, to jsou výjimečné věci a za těma lidma opravdu musí stát prostě velmi silný management nebo management, který to dostane do těch rádí, protože tam je to neprůstřelný. Já samozřejmě jako muzikant jsem neměl nárok nikdy v těch rádích, v kterých jsem působil a bylo jich za těch 25 let nebo 26 let, co jsem to dělal hodně. Nikdy jsem neměl nárok se tam dostat s kapelou, kterou jsem tehdy dělal a nebyla to špatná muzika, byly to normálně profesionální nahrávky. Je počkej, to zpíváš ty? No tak to ne, to ne. To byla odpověď hudebních dramaturgů. Mm-hmm. A já si myslím, že ta byly to hudební dramaturgové? No, zařazení takový v tom pracovní měli v těch rádích. Jo. No. Ale bohužel to je takhle a nevím, jako kam to směřuje. Jo, ty. Co tě čeká do konce prázdnin? Letošní. Dokonce prázdnin. Tak no. Sračka. Dokonce prázdnin mě čeká to, že máme nějaký hraní, to, že se snažím zpívat, mám roztočený nějaký věci, protože mám svoje studio malý domácí, mám roztočený nějaký v uvozovkách nový věci od Karla Gotta, který jsme dosud nedělali. To je spíš taková moje srdeční záležitost, jako třeba píseň v máji nebo a tak dál, prostě ty písně, které nebyly zas až takový velký hity, ale byly to prostě ty klasiky z těch 60. let. A co mě čeká, no, abych pravdu řekl, tak trošku s obavou vyčkávám, co se bude dít v tom září, protože kromě toho, že hraju v této kapele, tak jsem profesorem zpěvu na Mezinárodní konzervatoři v Praze na oddělení muzikálu. Těším se na nový žáky, protože Máme talenty? No, máme talenty. Ty se budou divit. Máme talenty. Letos opravdu jsme měli talentovaný
první ročník, nebo budeme mít, protože na těch zkouškách opravdu jsou slabší a silnější ročníky, tak už to bývá prostě ve všem, vůbec i v tom kumštu, co se týče herectví a vůbec na těchto těch uměleckých školách, tak letos se nám zadařilo, takže jsem zvědavý, co z toho bude a jaký ti noví žáci budou. A vlastně to je asi tak všechno. Takže prázdniny naše? Konečně. De facto já teda musím říct, že takhle, že já pracuji 24 hodin denně, protože kdykoliv mě kdokoliv zavolá, co se týče... Ty nespíš? No, spím, no. Ty pracuješ i ve spánku. I ve spánku. To jsou ty sny. Jo, běží ti samozřejmě, kde teďka, co budeme hrát, co se bude dít. Jo, protože pořád, i když je nás pět v té kapele, tak prostě někdy si připadám jako... Ta ještě za našich dob soudružka učitelka, která na těch školních výletech, což jsou teda ty naše zájezdy na představení, musí usměrňovat ty největší zlobily, když to řeknu slušně, a to je ta kapela, ten zbytek té kapely, jako, protože my jezdíme dodávkou se zvukařem, takže nás jezdí vlastně pět členů kapely plus zvukař a já opravdu někdy mám pocit ty kluky přehnout, jo, a nebo černý puntík do žákovský, jo. Teď jsme hráli zrovna nedávno na Slovensku, před týdnem asi, a za ty dva dny ta cesta vlastně do Popradu, což je 600 kilometrů tam a 600 zpátky, já jsem si to užíval strašně. Já jen nechci, ty svý žáky zase, já nechci nechávat po škole, já jsem si uvědomil, že bych tam musel být s nima někdy. No, po škole jak, určitě ne. To jsou výborní, takže náš meeting, krásný rozhovor, Black and White, je u konce. Já ti, Milane, děkuji, že jsi přišel, že jsi věnoval čas a bylo to zajímavý a někdy příště. Já musím říct trošku jako ten Karel. Všechny to tak. Bylo mi ctí, děkuji moc tady panu moderátorovi Jirkovi Hokůvovi a vůbec vám všem děkuji za sledování tohoto rozhovoru. Zejména pozdravuji fanoušky hitu mistra Karla Gotta, jak já říkám. Zdravím všechny fanoušky skvělé muziky, zdravím fanoušky skupiny Karel Gott Cover Band a budu se těšit na vystoupení právě u vás. Tečka.